Krásné ráno, přátelé. Ať se to nezdálo, tak tady ten víkend bude ještě hodně zajímavý, protože jedeme na Sosnovou a budeme natáčet Marka a vlastně celý Geos tým, z čehož mám velkou radost, protože to bude velkolepá akce. Marko říkal, že je to opravdu načinčal, jsou tam hostesky, Red Bull, píčoviny, takže to bude fakt velký a moc se na to těším. Ale už začínáme teď ve čtvrtek, protože musí se tam všechno připravit, udělat nějaký časozběry a takhle. Takže už teď vyrážím, ale jedu ještě nejdřív za Vojtou, pak mě čekají dvě pracovní schůzky a pak jedu za Markem. Mám to zhruba po hodinách od sebe, takže to bude hodně náročný, ale věřím, že všechno zvládnem. Kupa pojede se mnou, sice trošku ještě belhá, ale už je vlastně celkem v cajku po té... potom kýle, po té kýle, že jsme celkem v pohodě. Takže já teď jdu za Vojtou a beru vás sebou, tak pojedem. Máme koupenou, teď mám zhruba asi hodinu na to, abych se najet, nachystal věci a dojel pro Kubu, protože ve 12 hodin musíme vyjíždět do České Lípy na tu první zkusku. Tak jdem! Jsem po jídle a teď koukám na YouTube a Standa včera vydal jedno video o srazu komunistické strany. A je to celkem prdel, nevím, jestli Standu show znáte, ale je celkem dobrý YouTuber. A jako to video z toho komunistického srazu fakt stojí za to. Z nemocnice na kraji města Vyčte, kdyby hloupost nadnášela. No. Takže pojďme na první vstup. Tak já zkuska dopadla celkem dobře, musím vytvořit marketingovou kampaň pro celou firmu zhruba do příštího týdne, jsem si dal termín. A pak jsem strašně nestíhal a teď už jsme s Markem a celým týmem Geos na pumpě, tankujeme a frčíme směr Sosnova, kde bude velká akce s Red Bullem a bude to taková velká show. Každopádně Geos tým celkem pecka. Začali jsme to ze vzduchu, když to odjíždělo, ta obrovská kolona, hustý. Právě teď. Právě teď jsme tady a teď to tady rozjedeme. Nás čeká rozbalování, vybalování a první zahřívací kola, na který se moc těšíme, protože sví se s Markem. To bude životní zážitek. Jsme zpátky v Sosnoví. Den druhý, už máme všechno postavený, včetně Red Bullu. A teď začínáme první záběry dělat, čeká nás interiér a další píčoviny okolo. A zatím se tady opravuje auto. Každopádně ráno jsem měl zkusku ohledně svatby, kterou budeme natáčet. Vybral jsem úžasnou píseň, myslím si, že to bude naprostá pecka. Budeme natáčet i na letišti. Jakoby příjezd a takhle, bude to strašně romantický a krásně, moc se na to těším. A tady jdeme ale už pracovat.
Tak, už nás přišákovali. Krásné geostrička, geostupy. Fešť, fakt hezký. Lukášek bude závidět. Budeme zpívat narozeninám, jo? Takže 3, 4, Martin má dneska narozeniny! My máme přájení! Štěstí zdraví, štěstí zdraví! Mám je to zdraví! Hej! Mám je to zdraví! Dobré ráno, máme neděli, lehce jsem se vyspal a včera to bylo fakt velký. Strašně mě potěšili kluci, že mě popřáli k narozeninám a fakt to bylo super mejdán, měl jsem ohnivou show, měli jsme spoustu alkoholu a prostě celkově ten večer se fakt povedl, člověk se tam pokecal, bylo tam hezký holky a všechno dohromady prostě fungovalo. Dneska bohužel poslední den, dneska nás čeká vlastně vyvrcholení celého čtyřdenního martýria, protože nás čeká hlavní závod, Marko je na 4. pozici, jak jsem říkal, a Martin není na té první, ale někde níž, co jsem koukal, ale už si nepamatuju na jaký pozici. Každopádně oba kluci se kvalifikovali, takže bude velký zajímavý odpoledne plný petlů, plný napětí a bude to prostě velký a moc se na to těšíme všichni. No nic, teď vyrážím na snídaní vyzvednout Kubu s Luckou a vyrážíme zpátky na Sosnovou.